Ahoj, děti, pojďme se podívat na stranu 53, je nadepsaná E6 a začneme prvním cvičením. Vidím, že má velice jednoduché a krátké zadání, které již máte přečtené a přečetli jste. Ano, počítej. Co budeme počítat? Příklady, ale pozor, nejsou zde jenom číslice, ale i písmena to už jsme také několikrát dělali, tak si to připomeneme. První příklad. A plus 8. Mhm. Jak se to počítá? No jednoduše, tady je napsáno A a v tomhle tom sloupečku, všude tam, kde je A, to neznámé A, si za to dosadíme známou číslici 5. Takže to takhle nahradíme. A ejhle, on je to krásně počítatelný příklad. 5 plus 8 rovná se, děkuji všem rychlíkům, 13. Takže dál, všude tam, kde je Ačko, tam si dosadíte pětku. Takže 15 minus A je vlastně 15 minus 5 a to se rovná 10. A plus 6, dosaďte si, 5 plus 6 rovná se 11. A teďka už sami v duchu jo, si dosazujete za A. Já jenom řeknu 14 minus A. Říkáte si 14 minus 5 rovná se 9. A plus 7 rovná se 12. 12 minus A rovná se děkuji, 7. A A plus 9 Rovná se 14. Tak, první sloupeček jsme udělali společně. Zkontrolujeme, svítíme zeleně. No a to, co je červené, to není chyba, to čeká na vás. Prosím, přerušte si video a zbytek dopočítejte. Až to budete mít, tak si zkontrolujeme, porovnáme řešení. Výborně, máte hotovo. Slibované řešení. První sloupeček, ten jsme dělali společně. Kontrola je jasná, ten máme správně. No a teďka druhý sloupeček. Pozor, tam už nebylo A, bylo tam B. A za B jste dosazovali. 14, takže B minus 8, vlastně 14 minus 8 rovná se 6 a tak dále. Takže já říkám výsledky od zhora dolů. První byl 6, 18, 9, 16, 5, 17, 4. Máte? Fajn. Třetí sloupeček C, za C jste dosazovali 6, takže C plus 7, 6 plus 7 rovná se 13 a pokračují z výsledky 5, 15, 9, 11, 6, 14. Stíháte kontrolovat? Dobře, a závěrečný čtvrtý sloupeček za D jste dosazovali 15, takže výsledky 19, 9, 20, 6, 17, 8, 18. Tak připomněli jsme si tady počítání s neznámým písmenem, za které jsme dosazovali známou číslici.